dneska jsem se Simčou a připravili jsme si pro vás yoga challenge. Vzhledem k tomu, že já mám tak trošku zkrácený svaly, nevím jak Simča. No, jsem v pohodě. Já mám tak trošku zkrácený svaly, takže to bude opravdu zajímavý. Tak jdeme na to. Ne, to. No. Máme? Jo. No. No, víc to nechám. Ruce! Ahoj. No. Juhu. Tak? Počkej, oni mají nohy u sebe, ale nemají. No. Takhle ruce. Počkej, mě padají brojle. No. A kde máš hlavu? Jo. To asi nedopadne, dobře. Pojď. To je malej rychlou. Jau. Můžem? Já sotva stojím na jedný noze. Musíte mít natáhlý. Teď mi ruku natáhla. Já to nechytnu nohu jednou rukou. Jo, mám to. Já to dám, pojď. Aspoň na 3 vteřiny. Ještě takhle. Aspoň to tam. Pojď to, dáme. Pojď to dáme. Jednu mám. A teď druhou. Jo, jsem. Ne. Jsem. Já se nevytažím. Jo. Ne. Tak už tak, jo? Že se mě chytí. Nejvíc zabere videu tohle. No to jdu. No, mám. Já mám jednu. Jo. Či? Dělej, já posled. Víš, jak jakoby dáš váhu na mě. Tak, natáhni. No to. Nejdřív musíme ruce. A já chci. Jo. Budeš to na hlasy dál, ne? Dobrý. No? Tak vole, tady. Ty vole. Jo. Lásky, ne? Jo. Tak, tohle bylo pro tohle video všechno. Doufám, že se vám video líbilo. V popisku budete mít Simči kanál. Jako jsme tam ještě s mojí kámoškou, když tak budete mít nalinkovaný v popisku. Jo. Samozřejmě určitě dejte odběr. Ano, like, komentujte, Jo. sdílejte. Prostě pokud chcete video se Simčou, dejte like. Ano. A teď přes prázdniny můžete čekat víc.
zatím se s váma loučím a ahoj u dalšího videa. Ahoj.